Dámy a pánové, našimi prvními hosty jsou Hana Zagorová a Štefan Margita. Pozornost pro vás, paní Hano. Krása, děkuji. Já vám ji zatím odložím tady do kberičku, aby nezvadla. A pro vás, pane Margito, mám nářadí, s kterým si určitě poradíte. To je hezké. Mám to otevřít rovnou? Když budete tak laskav a tady mám dokonce skleničky. Máte skleničky? Skleničky máme. Já jsem myslel, že publikum, jestli má. Ne. A my máme taky dáreček. No to je krásný. Novou konečně desku. Společně. Konečně. Ano, konečně společně. I my společně. Na jednom gauči. Na jednom gauči. Bylo to trošku takový pandemický, jak se dneska říká, protože vy jste si odskočili s koronáčkem, že jo? Ale tak jsme se šťastně shledali. Musím říct, že vypadáte líp než kdy jindy. Že snad vám to nějak neublížilo zdravotně, aspoň to tedy nevypadá. No a snad už od toho máte pokoj, ne? Doufáte? Doufáme. Doufáte. A můžeme pít vůbec? Povolili nám? No my můžeme pít. Takhle, u vás s tím zpěvem jsem na to zrovna myslel. Paní Hana zpívá, jak si pop, no tak to jde, ale vy s tím opěrným nátlakem, vy byste mohl nakazit půl města, jako. Protože oni říkají, že z těch hlasivek to jde nějak v rámci... To není možné! Ježišmarja! Kde mám roušku tady? Šišmarja, já dostal dávku. Já to úplně cítil. Úplně horkej koronáč takový. A my to už máme za sebou. Já vím, že jo, mám je dobře, no. Mám je, hej. Ale já jsem si právě říkal, tak počkejte, teď si dáme na zdraví, jestli můžu. Děkuju. Tak, prosím. Děkuju. Já si s váma rád připiju. Na zdraví tentokrát, to není nic formálního. Ne. Ale... Ne. Tak na zdraví. Na zdraví. Výborný, výborný. Teď bychom si měli vyměnit skleničky. Jo, takhle, to je taky pravda. To je taky pravda, ale vy mě takhle, jak si v rámci té škodolibosti upozorňujete na důležité věci. Protože to máte za sebou, tak máte pocit takový převahy, než to já jsem zesláblej v očekávání zatím. No, ale prosím vás, konečně společně, to je plánovaný koncert, že jo? 19. května. 19. května. Ale co bude? No to nikdo neví, ale vy to plánujete dlouho, už měl být dřív, že jo? Přesně tak, turné celé mělo být, no. Které už nikdy nedáme dohromady, takže dáme dohromady vlastně jenom O2 arénu. No to stačí. A ta deska, kterou jsme si vymysleli, ta nám přišla strašně vhod, protože v té době, kdy jsme seděli doma a všechny koncerty zrušený, já vím, no. Tak jsme se moc těšili, že se můžeme učit. Jo, že můžete pracovat na tom. Přesně tak. Aspoň. No jo, no tak ta doba v tomhle je nemilosrdná, tak teď je to odložený na květen, ale vy jste vlastně nikdy neměli takový projekt, že ne? Ne. A mně pak přišlo divný, proč tak dlouho ne? No řekni. Nechtěla ale pravdu. Se mnou zpívat. Ale pravdu. Pravdu? Já si myslím, jo? Že se nemají míchat dohromady jabka a hrušky. A pak si taky myslím, že... Pardon, kdo je jabko? No, jabko... No, Eva. Tak, přesně tak. A já si myslím, že Zagorová manželka je jiná než Zagorová zpěvačka, protože Zagorová manželka... Mě strašně baví, že Štefan všechno zařizuje. Od letenek přes... Když se třeba něco porouchá v domácnosti a já můžu stát tak opřená o to rameno a
to je super. Ale najednou přijde koncert a já řeknu, ne, ne, to bude tak, tak, tak a teď tahle písnička. A já nevím, jestli mu to nebude vadit. Jo, to jste si sem přišli vyjasnit? No, ne, já si to, vy jste říkal pravdu, tak ne, já ne, no, ne, ne, to jste hodná, to je, ale mě to nenapadlo. Mě to vadit nebude. Já i tak jsem už, já jsem minule vešel do potravin, do čínských potravin, kde seděl Číňan, teda ležel na pultě a pak tak jako se probral, kouknul na mě a řekl, aha, Ďagor. Zagor. Ještě, že neřekl Magor. To máte dobrý, to já vešel taky k Číňanovi a ten řekl, čete dva. Když. Takže ten mě vnímal jenom jako to logo nahoře. Ale... No to je pravda, že tam, když se vymění ty role, a vy jste na to zvyklá, že jo? A vy jste zase zvyklí na svoje, že jo? My jsme zvyklí na to, že nám režisér řekne, co máme dělat. A, no. A popáci nejsou na to zvyklí. Oni si udělají svůj program a pak Hanka Zagorová si dělá na jevišti, co chce. Co ona, chce. Ona řekne bumbendu, tohle budeme zpívat, tohle budeme hrát a je to. Já, když přijdu a řeknu režisérovi, já tohle budu dělat a tohle... Nejde. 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 Můžu mi říct, nelíbí se mi to. Mi, nebo nechce se mi to takhle. Ano. A nesmíte urazit, protože když se mi něco nelíbí, už jsem se za ta léta naučil, že řeknu mu, já se v tom necítím. Necítím, ano, ano. Jediná výhra. No dobře, ale přitom a doma to je v obráceně, že tam můžete zařizovat všechno. Všechno. A dirigovat všechno. Všechno. Ale úplně všechno, nebo přece jenom... Paní Hana taky občas má nějaké požadavky, které vám trošku se v nich necítíte. U Hanky se musíte naučit jednu důležitou věc, a to ta nejdůležitější je v tom, že když chcete něco strašně důležitého říci a chcete něco od ní, tak nesmíte na tu věc šíleně tlačit. Aha. Takže to musíte nejdřív nenápadně. Tak jako nenápadně. No. A ona sama k tomu dojde a pak řekne, jo, to a jak ta... to bylo? To, jo, to je ta metoda, aby měla pocit, že jí to napadlo samotnou. Tak. Aha, tak. To je taková tradiční metoda. A co vy, paní Hano, jak vy to děláte s panem Štefanem? Taky máte nějakou metodu na něj? Nebo takhle? Chválit, chválit. Pánové, vy jste, no, to jo, to oba dva jste vyznamení lva, já jsem si to zjišťovala. No. A to je znamení, které navíc tu chválu bytostně potřebuje. A máte k sobě připomínky třeba v rámci zpěvu taky? Jo. Máme velmi opatrný, ale kdo už by vám měl říct pravdu, než ten ale, nejbližší člověk? Ale ono to je krásný, když muž takhle zpívá, že jo, takhle to operní. Nádherný. To je třeba něco, co já ženě nemůžu dát, no. A je to vlastně jediný, co bych rád poskytnul, aby třeba... No ale vy taky doma nemůžete takhle zpívat, že ne? Jako jste, jak? No, no takhle, jak umíte. Byste budili lidi v baráku. No to... Jo, no, ale... zpívá. Zpívám. Vy si také zpíváte v baráku? No. Někdy. A nepřišel někdo ještě? Ne, ne, ne. Oni ne, nebo naopak to nahrávají možná. Zatím nepřišel. Ne, ale ne, tak... je to překvapení třeba ve výtahu, když najednou Štefan má pocit, že by se tam mohl rozespívat a já s tím nepočítám a je to tak... Na druhou stranu, vy si musíte rozcvičit hlas, ne? Ano. Vždy. No a paní Hanovi taky, ne? No, oproti mně se Štefan rozcvičuje... Míň. Daleko míň. Opravdu? Opravdu. Jo. Ale já před každým koncertem vlastně skoro hodinu a půl zpívám. Jo. Mám, je to takový rituál, který praktikuju celý život a možná proto ty moje hlasivky jsou, teď jsem chtěla říct, v takovém stavu a teď jsem se bála, abyste se nezačali smát, v takovém stavu, v jakém jsou, takže je to dobrý systém. No ono totiž s těma hlasivkama, to je magický orgán, že jo, s kterým se jako těžko pak nakládá, když nefungujou, tak moc receptů není. Hlavně to nejde moc rychle opravit, že jo. Každý má jinou techniku, samozřejmě toho zpívání. Každý má jinou techniku, jinak je namáhá. Pak jsou někteří, kteří takhle zpívají. No pak jsou někteří, kteří takhle mluví dokonce. No. Že vlastně pořád trošku jsou na tom hlase. No. Takhle. No. Je to vzadu, no. Ale to je proto asi, aby si pořád protahovali ty hlasy. Člověk jenom doufá pak, že přijde na jeviště a bude zpívat
Jo, že... Vepředu. A on udělá. A to mě baví, jak děláte to vzadu a vepředu, ale. No. No. To je taková technika dobrá, vepřok nedlozelo. Jo, já vůbec nevím, kde to mám, ale já nespívám. Ale to mě baví takhle, když to vidím názorně, tak to hned pochopím. No ale tak vy musíte ještě, jak vy se koukáte na ten obor toho popu, že jo? Protože některý, no ne, ale jsou některý operní pěvci, který na to koukají jako na lehkou můzu přece. Tak, je jich hodně. Že jo? Uh-huh. Že to je takový jako... Tak já ne. Vy ne, no možná taky, protože jste do toho nahlíd poměrně podrobně, ne? Ano, ale... chodil na moje koncerty a ještě neměl občanku. Vy jste dostal nějak později občanku, nebo? Ne, měl. My jsme měli to štěstí v Košicích, že táta dělal mezinárodní maraton míru a vlastně do sportovní haly jsme se dostali dřív než publikum. Takže já vím, že Hanka vždy zkoušela, přišla na jeviště, řekla Karlu Wagnerovi po první písnice, já dál zkoušet nebudu. No a pak jsme hodinu a půl tam seděli a čekali. A teď se musím statečně přiznat, že v první půlce zpíval vždy Petr Rezek a my jsme vždy na tebe čekali, kdy už bude. Tak jsme řali Zagorka, Zagorka. No a pak přišla Zagorka. Já se pamatuju, v Košicích přišla v takových červených kožených kalhotech a to bylo něco. To je paměť. A to vůbec. To je paměť. Cokoliv z kůže byl zážitek, že jo? Tak, to je pravda. No ale tak vlastně za tu dobu, co jste spolu, tak vy jste do těch oborů si nahlédli, tak asi byste neměnili, ne? Ne, já ne. Ne. Jako obory? Obory, no. No, že byste si zkusila v opeře něco. Já bych to neuměla, já bych to ani... Nemohla. No. Mohla? No já nevím. No Královnu noci. Nemohla. Ne, vůbec, opravdu ne. No, ale na druhou stranu, tak když už jste tady u nás, tak my si vlastně díky tomu můžeme ukázku konečně společně s vámi pustit nahrávku. Dopřát. Ne, s vámi dopřát, že jo? A můžeme zpívat? Můžete. My jsme to zjišťovali, nemůžete zpívat muzikály a velký sbor a tak dále. Takovýhle jednotlivý zpívání si můžete dovolit, a když tak, pak si ponesete zodpovědnost za všechny. A vy opatrně, protože vy s tou silou byste mohl nakazit ty lidi v bílý labuti tady. Ne, já si víte, co říká pan Primula, když vejde do zastavárny? Ne. Zastavit stát, raz, dva. Ne, ale on to sám, on to říká. Že... On sám říkal, že jednotlivý zpěv v inscenaci, nebo tak nevadí, že vyložíme muzikály. My tady muzikál nejsme. Takže můžu vás poprosit? Ano. Rádi. Tak se budeme těšit, že konečně společně to bude ukázka z připravovaného turné, nebo koncertu aspoň. Do tokajského vína spadlo tonu pár. Tady svíce nezhasíná, dokud cymbál nedohrál. Dokud ještě primáš housle v ruce má. Dokud hraje čardáš, až srdce usedá. Když o sebe cinknou sklenky vína, do srdce mi vniknou, zavzpomínám, jak tančili jsme spolu, kdež je ten ples, jak měli jsme se tenkrát rádi, máme se i dnes. Jak tančili jsme spolu, kdež je ten ples, měli jsme se takhle rádi, máme se i dnes.
naše, když jsem ve své dlani tvou ruku našel. Na tebe se dívám, v očích světla svít, naši píseň zpívám, co mohu si přát víc. Na tebe se dívám, v očích světla svít, naši píseň zpívám, co mohu si přát. Nezhasínaj, dokud cymbál nedohrál. Dokud ještě žijem a primáš housle mám, dokud hraje čartáš, až srdce usedá. Dokud ještě žijem a primáš housle mám, dokud hraje čartáš, až srdce usedá. Hana Zagorová, Štefan, Margita, Bubel. Vemte si to k sobě do pokojíčku.